Jiná, výborně. Anne, paráda. Tak, docházečka. Cajdhamlová Bělohlávková. 5 minut, co to bylo? Autobus. Autobus, dobře. Žanda, dorazila, zaspala. Pléca, chybí. Klárka, taky. Výborně, tak, co dneska? Kdo cvičí, kdo necvičí? Holky, jak jste na tom? Kdo cvičí? Nikdo? Taky ne. Magda jenom. Takže Magda klasicky s klukama fotbal. Holky, jak je to možný tohleto? Úbor, všechny. Já si jdu udělat třídnici v počítači teda, když jako nikdo necvičí. Jako nejmín po třetí, co jsem ho takhle viděla. Tam jako chodí? Nevím, furt tam zalejzá někam tam dolů. A ještě v tom plášti. No, v tom plášti je teď má hodně. Vypadá jako nějaký šílenost. To je tajný. Stavím stroj času, pojedeme na třídní výlet.